Přinesu ze spoda savo. Milý. Ale tohle je dobrý nápad takhle v té přepravce. Milíčku. Milda se zhnuseně otočil. Že bys chtěl něco schroustnout? Říká, ty vole, oni ho tady snad nechají. Oni mi ho tady nechají. Ale přitom je drobnej, i když ho vezmeš do toho v té přepravce, ta přepravka sama o sobě není lehká. On bude stejně vážit stejně jako ten Milda. Nová rodina Příplatová. Zrzeček. Melíšek. A panička, který se tře. A vládkyně 7 moří a majitelka 2 kocourů na zdraví.